Rádi bychom vás pozvali do dvouletého výcviku ekopsychoterapie. Zažijeme 2x 4roční období. Proč právě ekopsychoterapie? Psychoterapie v přírodním prostředí nejen posiluje terapeutický vztah, ale také otevírá nové perspektivy, jak lépe porozumět sobě i klientům. Věříme, že propojení organismu s prostředím je klíčovým prvkem humanistické psychoterapie a že návrat k přírodě může psychoterapii dodat další, jiný, hlubší rozměr, jinou kvalitu. Co se naučíte? Během celkových 360 hodin lépe pochopíte, jak příroda ovlivňuje psychické zdraví a také si osvojíte přístup a způsoby, jak tyto poznatky účinně začlenit do práce s vašimi klienty. Program je navržený pro terapeuty a terapeutky s ukončeným primárním výcvikem v jakémkoliv směru. Dotkneme se 8 klíčových témat. Ekopsychoterapie není jen změna prostředí, je to nový způsob myšlení. Tento výcvik vám neukáže jen to, jak přenést terapii ven z místnosti, ale především, jak rozvíjet terapeutickou práci o ekologické myšlení. Práce v lese, na louce nebo u vody otevírá zcela nové možnosti interakce s klienty, které přesahují tradiční přístupy v uzavřeném prostředí. Kdo? Výcvikem vás provede tým zkušených lektorů. Proč právě my? Již několik let se věnujeme práci s klienty v přírodě. Od psychoterapeutického dialogu přes práci ve stacionáři po práci s rozličnými skupinami, například rodiče s dětmi nebo seniori. O tématu jsme napsali knihu a mnoho článků. Další knihu připravujeme. Kde? Výcvik probíhá převážně v prostředí Adržbasských skal na okraji vesnice Zdoňov a v Praze. V prostředí, které dobře známe a které odpovídá potřebám výcviku. Podstatná část tedy probíhá v přírodním prostředí, v lese, na louce, u potoka, mezi skalami. Kdy? V prvním roce se setkáváme 2x v Praze a 4x v Adržbachu. Nejinak je tomu v roce druhém. Celkem se jedná o 36 výukových dní za 58 240 korun. Výuková hodina stojí 260 korun. Ubytování a plná penze nejsou v ceně, činí přibližně 11 000 ročně. Kompletní informace najdete na www.ekopsychoterapie.cz. Přihlášky přijímáme do 31.1.2025. Pokud chcete rozšířit svou terapeutickou praxi, prohloubit své profesní dovednosti, zažít sebezkušenost z přírody a stát se součástí komunity, která navrací člověka i psychoterapii do přírody, tak je tento výcvik právě pro vás.